but we can all agree that we are close as close can be. Ahoj, vítám vás u dnešního vlogu a dnešní vlog je velmi speciální, protože se samozřejmě bude jednat o tuhle naší nažranou prdku. Maxa, Maxinko, uděláš pápa? Pápa. Tady je Aurinka. Dneska máme teda prvního října, což znamená, díky moc Aurí, sušenky jsou všude, dobrý. Což znamená, že dneska má Maxinka jeden rok. Absolutně asi nemá cenu jako říkat, jak hrozně to uteklo a teda to je myslím jako normální. A ano, nechápu to. Ale prostě jo, dneska je rok. Dneska máme teda úterý a v sobotu máme rodinnou oslavu. Takže určitě se můžete těšit na záběhy i z té oslavy. Ale chtěla jsem to spojit s dnešním dnem, protože dneska má oficiálně narozky a máme teď momentálně 14:30. A asi tak za půl hoďky začne manžel péct Maxince dort, který chceme dát dneska. Ale samozřejmě v sobotu bude mít jiný dort, který si necháváme dělat od mých kamarádek, který normálně jako takhle občas dělají dortíky, mají menší firmičku a Aurince vlastně taky dělali na roční oslavu, tak jsme nechali udělat i Maxince, ale přece jen chtěli jsme, aby měla dortík i takhle jakoby oficiální den. No, ale akorát nám dovezl DPDčko, to myslím bylo, nám přivezlo balíček a je to teda balíček jako jak pro Maxi, tak pro Aurinku, není to jako vyloženě pro Maxinku, ale myslím si, že to bude využívat častěji, jedná se teda o učící věž, což jakoby, jako učící věž si myslím, že to bude reálně používat momentálně víc Aurinka, ale je dobrý, že je to učící věž pro dvojčata nebo prostě pro dvě děti malý, takže je super, že holky můžou být u kuchyně obě, což je parádní. Tady teďko tady trénuje stání mezi sušenkama. Hele, to je oslavička. To je oslava podle Maxi Gusta. No a... Ale ono, já vám to ukážu, já sama ještě nevím, protože tam to na mě čeká teprve v krabici a společně si to postavíme. Ale Maxinka to bude využívat jako jídelní židličku. A celkově to má víc využití, to vám pak samozřejmě všechno ukážu. Jinak učící věž nám dorazila jako dárek, takže ve formě spolupráce, jako barterová spolupráce. A já vám dám samozřejmě odkaz do popisku, je to firma Just Woods. A jdeme na to, já se na to fakt hrozně těším a jsem na to extrémně zvědavá. Vůbec nevím, co sama zvládnu, když tak povolám manžela. Ale jdeme na to. It's easy to speak out about the way I live, but it's a 24-carat dream. No supermodel in my dirty jeans, but in my 24-inch heels. I'm not pretending, I'm born like this, a game for the reckless. It's so extreme and I don't really care. Calling me a mad woman, mad woman. No, I don't really care, I don't really care, yeah. 'Cause boy, it's none of your business if I'm a mad woman. If I'm a mad woman,
No, takže sklouzačku jsem z toho zvládla udělat. Ta věž, ta se dává takhle, jenom se dá samozřejmě pryč klouzačka a jenom se to vlastně přindá ke kuchyni a můžete, Auri, nechyb. A máte tam teda tři různý výškový, jakoby nastavitelný výšky. No a potom teda, jak jsem tam měla to dřevíčko, tak na tom se teda potom sedí. A tam jsem teda zádama vytvořila tohleto, aby mi tam jakoby nespadla nikam. No, tak to je dobrý, ještě bych já zkusit ten stoleček, to by se má jenom nějak položit. Ale já jsem nejde úplně vyflusaná, takže to asi zkusíme později. Ale kouzačka asi dobrý. Tak teď jsme z toho zkusili udělat takový jakoby posezení. Tam si může jako, můžou děti jako prostě malovat, můžou u toho klidně i baštit, prostě takový, že tady prostě sedí a zkoušeli jsme obě, tam klasicky teda vejdou, takže tam můžou takhle sedět taky spolu. A vidíte kolečko? No já jsem teď na těch jejich stránkách chtěla se vám ukázat právě, co mi to tady ukazuje jakoby za možnosti, co všechno bychom mohli s tím teda jako dělat. Nejsem si tady chtěla jít úplně všechno, ale tak tady to je klasicky, že jo, ta jakoby to sezení. Takže to můžete právě vozit díky těm kolečkům. Tady jsou právě i různé barvy. Tady je klasicky učící věž u kuchyně. Tady je právě to stolování ve dvou. Tady je ta klouzajda, to jsme to taky zkoušeli. Tady je právě to posazení, co máme teďkon. No a pak tady ještě, že by jako to je nějak, na nějaký jako takový to, nevím, jak se to nazývá, ale to jako desku máme, že jo, tu máme tamhle, ale nejsem si jistá, jestli to je teda ta správná. To pak ještě prostuduju. Klouzajda. Jo, pak tady to je, že právě děti si tam můžou u toho malovat, oni tam právě ještě na těch stránkách prodávají i takovou roli jako papíru. A co do toho ještě prodávají, takový jakoby flíz, který právě takhle zapnete a máte takový jako jištění pro ty děti, když to máte třeba jenom jako tu jídelní židličku. A to je všechno. Tak a teď teda ještě ukázka toho, že takhle tam holky spolu sedějí, mají na tady i nožičky a mají dokonce možnost i ty desky, jakože na tom míst. Jako opravdu, super rudá, spocená. Musím na to přijít, ale je tady očividně tady bude fakt hodně možností, co s tím dělat. Ale mám z toho teda hrozně velkou radost, jakože je úplně parádní. A je super, že takhle díky tomu, pokud by teda nevzali spodem, což by asi možná nešlo, tak nemají možnost mě utíct, což je taky dobrý. Papáte? Jo, je to dobrý? Tak teďka akorát dělá teda ten dortík. Zdravý dortík. Zdravý dortík. Je, tady teda je korpus a tady je krém. Nakonec se teda rozhodně to nebude natáčet. Takže, to je hrozně jednoduchý. Ale hodíme vám dolů do popisku odkaz, kdybyste chtěli, je to prostě zdravý dort. Takhle pro prostě menší děti. Je tam mouka, kypřící prášek, banán, máslo a lučina s banánem. No, prostě jednoduchý zdravý dortík. A mouka špaldová, to jsem říkal. Jo, pro tohohle prcka. Maxi? Maxi? Maxinko? Ne? Ne. Budeš mít dortík? Jo, jasně no, budeš. Dobře. Jinak tady holky teda pomáhaly v té učící věži. A byl to dobrý táto? Byli spokojený? Byli hrozně hodný, než přišlo. Jo, já jsem teď byla pryč a teď jsem přišla a byl tady jeden hřev. Ale prej byli hodný, tak to je hlavní. Takže já jsem vám to chtěla ukázat, ale obě najednou potřebovali ven nutně, takže vám to neukážu. Ale ještě tak bych vám je v tom ukázala jindy. No. Takhle to bylo, Maxi? Jo. Krem dáme odpočinout. Krem dáme odpočinout, tak jo. No takže my vám pak asi ukážeme výsledný produkt. To je fajn. Ty jo. A pomůžeš jí to svouknout. Svoukni uděj. A co jsi spřála? Čekaj, to čudí, veď. Tak a Maxinka si teďkon dá. Já ti taky dám, neboj.
A můžeš ochutnat? Dej si taky malinu, Aurí. Kyselý. Daj si dorty, daj si to mňam, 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 mňam. Daj si, mňam, mňam, mňam. Mňamy, mňamy. Je to dobrý? Tak si dej na dortík. Dortík si dej. Já nechci, děkuju. Já nechci. Ne. Tak Aurinka. Tak si dej. Ty Aurince, dej se bude. Se hředej. Tohle na svém dortu nechci. To vypadá moc zdravě. A dej si dortík. Ty to první jako musíš tak jako... Ještě jsem se s tím dělal. Tak dopusť, Aurí. Tak a teď už můžeš dortík? Jsem vyšel? To dobrý? To by šlo? To dobrý? Je to ňam-ňam? Je to ňam-ňam? Ňam-ňam? Ňam-ňam. To dobrý, Aurí? Ňam-ňam-ňam. Dobře to táta upek? Jo? Ne? To bylo. Tady poleva dobrý, těsto nic moc, nebo co? Je to mňam-mňam? Je to mňam-mňam? Jo, tak jo. Zajímavý. Aurinka ty taky dostala. Tady ještě máme nějaký, co zbyly. Tak si taky dáme do nosu. Ale rychle, než ti sní maliny. Jsou dobrý? Jsou sladý. Mňam-mňam? Dej si, já si pak taky dám, děkuju. Takhle dopad Maxinky dortík. No, seber to, no. Už pěnovou rukou. Ach jo. Dobrava. Je to dobrý. Pašil jsem si tu parku, slávě, vyzal jsem si to. Já nevím, já bych přemýval mamo na kolo. Nevím, co hrá v Česku, kde si, ale... Znal jsi z body? Já jsem za body, ty. Už jsem začlený. Ne, doma! Tak dneska už máme pátek. A mně došlo, že jsem jako úplně ten vlog, jak jsem ho chtěla natáčet, tak to úplně jako nevyšlo. Zítra má teda Maxinka oslavu narozenin a hrozně se na to těším. Už to teda pár lidí odvolalo, protože teďko nějak začínají všude kolovat jako nemoci. Takže já doufám, že nás tam bude aspoň už ten počet, s kterým počítám, ať tam jsme aspoň v nějakým normálním počtu, ať tam nejsme jako sami. A samozřejmě vám budu něco málo jako natáčet, ale hlavně si to chci s holkama užít, s rodinou, s kamarádama a fakt se na to hrozně moc těším a je to úplně neskutečný prostě, že už prostě máme roční dítě a druhý bude 2,5 za pár dní. Už jsou hrozně velký ty holky, no. No tak jo, tak já doufám, že se vám teda dnešní video líbilo. A slibuju teda, že teď v tom příštím týdnu už začnu zase natáčet jakoby normální vlogy. Tenhle ten byl fakt, tady ten týden byl takovej hodně, řešili jsme hrozně moc věcí, byl takovej hodně jako nakvap a zapomněla jsem prostě často brát ten foťák jako do ruky. No ale co jsem ještě chtěla říct je, že už začínám prostě cítit, jakože fakt mi začíná být jako líp, už mě nebolí vusa, už mě nebolí jako skoro nic a úplně cítím, jak kdyby po těch 2 měsících ze mě spadl jako nehorázně velký jako šutr, úplně můžu prostě dýchat a je mi prostě dobře.
A jsem za to hrozně jako šťastná a až mě to jako zase dojímá, že prostě konečně, věřím tomu, že už konečně jsem zpátky a vím, že hodně lidí z vás na jednu stranu někomu třeba vadilo, že jsem byla i trošičku negativní, ale zase hodně lidí z vás mi psalo, že jste za to rádi, že prostě často se nebo víceméně se prezentujeme tak, jako že jsme hodně pozitivní, že je všechno růžový a že jako jste rádi v tom, že to není reálný, že samozřejmě není reálný být furt jako happy, to je jasný. Ale málo kdy na vás chci přendávat nějaké svoje negativní věci, nebo spoustukrát je to i něco, co jako řešit nechci s váma. Ale psali jste mi hodně z vás, že teda děkujete, že jsem ukázala, že je to vlastně normální. Je to normální se takhle cítit, mít blbý období, když se prostě život sype, tak se to sype najednou. A dneska jsem právě psala na Instagramu takový příspěvek, že fakt život má v tady tom jako takový jako smysl pro humor, že prostě fakt, když se stane jako jedna špatná věc, tak vám prostě ten život docela naloží, ale my prostě jdeme dál a o tom to jako je, ale po každém tom blbým období většinou přichází hezký a já to úplně prostě teď cítím, jak to blbý je za náma a jdeme vstříc tomu hezkému a jsem za to hrozně ráda, ale samozřejmě chci vám ukazovat i takovéhle věci. Je mi jasný, někomu se to líbí, někomu jde, ale na to jsem zvyklá, to taky vždycky se vším. Takže i my jsme reální lidi, i my máme problémy, je to tak, nebojte, není to jenom u vás. No tak jo, tak já se budu pro dnešní video teda fakt loučit a můžete se teda těšit na sobotní oslavu narozenin. Tu bych vydala nejspíš v pondělí v klasickém jakoby vlogu, nebyl by to víkendový vlog nejspíš, byl by to prostě jenom vlog z nějakých jakoby příprav našich a z té oslavy, ať to máme prostě jenom jako vzpomínku takovýhle video. No a od příštího týdne teda už doufám zase v plný parádě, pořádně hezky natáčet, teď mě to zase začalo hrozně bavit, takže možná zase bych se chtěla chytit těch pondělí, středa, pátek, možná i víc, uvidíme. A tyjo, už je říjen, za chvilku tu máme prosinec, to se mě hodně ptáte, já jsem teď ukecená, že jo, no. Já jsem se loučila asi dvakrát, no to nevadí. Hodně se ptáte, jestli budeme točit vlogmasy, tak budeme, hrozně se na to těším. No, to je jedno, já jsem hrozně ukecená, to by ten vlog měl zase 100 let. Takže, po třetí, děkuju za shlídnutí, doufám, že se vám to líbilo a těším se na vás u dalšího videa. Mějte se krásně, krásný víkend a ahoj. Child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve